Takže čau lidi, vítejte u challengeu dalšího a teď tady máme, jak všichni říkají, že by nemohli mít skofici, tak tady máme skofici, jak můžete vidět. No, takže půjdem. Typneme si. Počkej, jakoby takhle, že? Jo, takže, tady má. No. Co jak? Jakoby... Jo, tu. Já se jdu napít. Pardon, ale tohle je extrém. Omlouvám se za to, ale to nešlo. Já jsem nemohl dýchat. Puso. Na pohodu se to dá sníst. Tak já jsem výjimka. Tak, Já jsem to sežral, chápeš to? kurva. Děkuju za shlídnutí. Bylo to strašný. Už to nikdy neudělám. Mám ponaučení. A loučí se s váma Ondra. A dá čapulky.